Jmenuji se Vlastimil Jansa a mým posláním je učit děti pro život, aby svobodní lidé žili ve svobodné zemi, aby vzdělání dětí bylo pro život bez pláče a bez utrpení, aby svět byl spravedlivější, neboť k vyšším věcem jsme se narodili. Člověk, který v životě poznal, co je to útlak, nesvoboda, pláč dětí a krev nevinných, ví, o co na Ukrajině jde. Stojíme za vámi, svobodná Ukrajino, můžete s námi počítat. Pomůžeme vám. V naší škole v Koryčanech, na Moravě, v České republice pomáháme vašim dětem. Nabízíme bezpečné, přátelské prostředí, ekonomickou podporu i náhradní domov. Díky přátel z televize ITV Plus vzkazují od Užhorodu, Mariupolu, Kyjeva až po samotný Donbas i anektovaný Krym sláva jednotné, svobodné Ukrajině.